tě Pán Ježíš Kristus zprostí všech tvých hříchů. Frank Shore není žádný svatý. Franku, jak jsi mohla ztratit víru, dítě? Ale je to kněz. Pravdou je, že by tě Cahill chtěl vidět. Musí to být hned. Mramorová socha Panny Marie na dvoře farní školy. A tahle dělá co, vaše excelence? Jenom pláče. Frank má poslání. Prý jste ničitel zázraku. My nedáváme žádný smysl. Bůh ano. Zjistit, zda místní úkaz. To není pana, ke komu se lidé modlí, ale prostá žena. Je pokleskem ve víře? Nebo činem boží? Socha včera v noci ronila slzy. Mýlíte se, mladý muži. Vaše utkvělá představa, že moje matka je svatá, je trapná. Je mi jedno, s jakými démony zákolíte, ale slíbil jste poslušnost. Tohle se musí vyřešit. Ty tomu věříš? Vážně? Vatikán posílá vyšetřující tribunál. Je potřeba, abyste dostal za vyučenou. Čeho se bojíš? Bojím se, že se do tebe zamiluju. Chci, aby to byla pravda! Zázrak? Ať je to pravda, sakra! Otec Shore neví, jestli našel ztracenou duši. Helena je svatý člověk. Anděla strážného. Musím už jít. Fajn. Nebo třetí zázrak. Takový zázrak není pro lidi vhodný. Kdo si myslíte, že jste? Vy nejste Bůh! V hlavních rolích Ed Harris, Annie Hatchová, a Armin Miller-Stahl ve filmu Třetí zázrak. Natočeno podle světového bestselleru.